Lucman, Dobrý den. kdo vás sere nejvíc v práci? V práci mě nejvíc serou u oběda ty, co vydávají jídlo, protože mi dávají tak malý porce, že mám z toho za 5 minut hlad. Normálně mi to žaludek takhle dělá. Brrr. A já potom musím si něco koupit vydatnýho, aby mě to nasytilo. No, máte tam další nějakou záludnou otázku? Jo. Tak se ptejte. Co máte nejraději za jídlo? Za jídlo. No přece řízek, pořádnej tlustej řízek, aspoň 2 centimetry. Třikrát obalenej. Málo brambor, po těch jsou studený nohy, to je jasný. Radši malinko brambůrek, no. No, další záludná otázka. A komu byste v práci nejraději rozbil hubu? Sobě, protože když vidím, jaký jsem vůl, jak tam makám jako šroub a všichni tam válej šunky a já tam makám na 130%. A Aleš? To je kdo? Váš brácha. Jo, tady ten lofák, to už si vzpomínám. On je mi podobný, ale vzdáleně, oni ho stejně pochodníci vyměnili. No tak ten moc nemaká, ale nikde to neříkejte, to si potom vystříněte nakonec, jo. No, další otázka. A ještě jste nám nedopověděli, jak jste byli na záchodě. Jo, ráno, No. no to já jsem opravdu tlačil, normálně oči mi lezly z důlku, kdybych si je nezatlačil, tak mi tam vypadly na tlačbu. Tak jsem se tam vysral, to byl takový smrad, že kdybych tam někdo škrtnul, tak jsme letěli až na Mars. No dál. Co říkáte? Paní redaktorko, nějakou otázku záludnou si vymyslete. Jste na sex? Jako drak! Normálně já na to musím myslet každou chvíli. Každou chvíli na to myslím, ale to je u toho vždycky jenom zůstane, no. A máte rád svoji... Počkejte, protože mám manželku na hovno, ona furt jenom cpí a vymlouvá se, že jí bolí hlava a 3krát do měsíce má chrámy. A máte ji rád? To bývávalo. Teď už je to taková stará, vyschlá věta. No, tak dále. A máte rád svoje děti? Já mám děti, jo. To mi vůbec nikdo neřekl. Já mám doma akorát 2 opičky. Jednu velkou, jednu malou. Ale ty mě serou. Já jim snad omezím žrádlo. A kdo vás štve nejvíc? Nejvíc? No pes! On furt žere ty granule, já tam musím lítat ve dne v noci! Hovado furt tam hrabe a já potom musím zakopávat ty jámy. A někdo mi dneska říkal, že jste měli kukuřici, jaká byla. Samej skvoch tam byl, já to tam rval. No má jsem to hoval, ono mi prchel na hlavu. Má mi to vtejkalo tady takhle na očičko. A jsem potom špatně viděl. Tak jsem tam urval 2 veliký. A tady ta byla tak malá. Opravdu ale byla malá. No tak tu jsem taky urval. A co vaše máma? Já nemám žádnou mámu. Máte vrnou Mě sem dovezli mimozemšťani. Byli zelený, chlupatý. Jo, to byl zase jiný seriál. Jo, to je jo. Tak mámu tu mám v Rhinolticích. Je to Rhinoltice? Ano. Jo, Rhinoltice, já. Pod kostelem. Umíte počítat? Umím. 3, 2, 1, start. No, dál. A víte, kolik je 8x7? Tak přesně tohleto jsem teďko zapomněl. To byla důležitá otázka, já jsem si na to připravoval týden. A nevyšlo mi to zase, no. Tak já to zase nazkouším. No, tak další nějakou pěknou otázčičku. No. Kam pojedete na dovolenou? Jo. Na dovolenou my normálně pojedeme jako loni. Do prdele! To bude To mě to.
Co budeš dělat v noci v posteli? To já bych věděl, ale ta opice, co leží vedle mě, se tam furt jenom točí, smaží a tu prdel nevystrčí. To vypí.